Dopravní značky s dodatkovými tabulkami, na kterých je drobným písmem upraveno, komu jsou vlastně určeny. V Praze jich je řada, ale setkávají se s nimi řidiči po celé republice. Mnohdy je nepřečtou ani chodci, natož řidiči, kteří jedou kolem. Experti se shodují na tom, že by je měli nahradit symboly, jaké znají motoristé z jiných evropských zemí. Dopravní značky s písmem jako pro mravence. S takovým problémem se denně setkávají řidiči po celé České republice. Když se podíváte, tak skutečně jsou tam, je to písma velice malé a mnohdy jsou tam příliš rozsáhlá sdělení. Pro řidiče, kteří to tam neznají, tak je v podstatě absolutně nemožné, aby se tou dodatkovou tabulí řídil. Dodatkové tabulky mají obsahovat v první řadě symboly. Přitom za jejich porušení řidičům hrozí pokuty. No. Jste to v 50 km rychlosti? No já určitě ne, protože já ještě kešu musím brýle, takže rozhodně ne. Jsem mladý, ale přečet bych to určitě. A takhle jako chodec přečtete to? Možná z trochu větší blízkosti. Podle odborníků by problémy mohly vyřešit symboly neboli piktogramy. Jenže ne vždy se dají použít. Například dny v týdnu žádným znakem nahradit nejde. Stačit by ale mohly zkratky. Změna by mohla usnadnit orientaci i cizincům, kteří nepřečtou ani elektronické nápisy v češtině, které upozorňují na nehody anebo dopravní situaci. Ten řidič zahraniční by musel zastavit, najít to někde ve slovníku, takže jednoznačně preferovat by se měly určitě symboly. Symboly obecně určitě zjednodušují dopravu. Pokud je to účelné, určitě se použití symbolů nebráníme. O úpravě dopravního režimu, vzniku či zániku dopravních značek nebo jejich vzhledu na komunikacích rozhodují vždy příslušné silniční správní úřady. Zatím se tím ale na příslušných úřadech nikdo nezabývá. Problémem, který může řidiče na českých silnicích mást, je i přemíra značek. Třeba v Praze 6 jsou na necelých 20 metrech umístěny hned 3 přikázané směry v jízdě. Čechy jsou přeznačkované, v některých krajích je to až 2000 zbytečných značek. Podle statistiky jen v hlavním městě kolem 200 000 dopravních značek. Klára Pospíšilová, Televize Nova. U dopravních značek ještě zůstaneme. Podle odborníků existují prvky, které v zahraničí fungují, ale u nás se buď zatím neobjevily, nebo pouze v malé míře. Řidičům přitom nejen ulehčují orientaci, ale mnohdy zachraňují i životy. Odpočet času. Ve větších městech se chodci mohou setkat s odpočtem. Ten jim určuje, kolik času mají na přejítí přechodu anebo jak dlouho ještě budou na zelenou čekat. U nás jich zatím moc není, přitom v cizině fungují i pro auta. Příkladem je Slovensko. Jednoznačně vynikající záležitost, dokonce je tam přínos i ekonomicko-ekologický. Ten je podle odborníků v tom, že řidiči během čekání mohou vypnout motor. Symboly a ulice bez značek. Podle dopravních expertů by symboly v budoucnu mohly usnadnit dopravu. Inspirovat bychom se prý měli u Británie a severských států. Ty přišly s konceptem takzvaných nahých ulic. To znamená, že především v centrech měst, kde je velký pohyb chodců, cyklistů, kde to zkrátka dobře žije, tak se dopravní značky v podstatě nepoužívají vůbec. Podle odborníků tam automaticky platí přednost prava. Řidiče to prý nutí jezdit pomaleji a daleko více se soustředí na okolí. Bezpečná vzdálenost. Dálnice pomalované symboly, které upozorňují na bezpečné rozestupy, zamlhy nebo snížené viditelnosti. Dodržování kontrolují i speciální kamery podél silnic. To označení té bezpečné vzdálenosti je mimořádně jednoduché. Vlastně se jedná o dva pruhy ve vzdálenosti nějaké, která ukáže ony 2 sekundy bezpečné vzdálenosti. Právě její nedodržení patří v České republice k častým důvodům dopravních nehod. Klára Pospíšilová, Televize Nova.